Ahoj, jmenuji se Vladimír Čejka, je mi 22 let a pocházím ze Střichovic u Děčína. Do autoklubu Rally Talent 2016 jsem se přihlásil, protože rally miluji už od malička, je to můj životní styl a hlavně obrovský sen. A mám za sebou i pár amatérských závodů, které jen potvrdili to, že rally je moje obrovská vášeň a Já bych chtěl se tomu věnovat i nadále a určitě něco dokázat. Proto využívám ty skvělé možnosti, které vy nabízíte a přihlásil jsem se do téhle soutěže. Tak zatím ahoj a uvidíme se v Hoškovicích.